Chcete bydlet komfortně, luxusně, s využitím těch nejlepších materiálů, designových prvků a technologií? Umíte si představit popíjet kafíčko v této oáze klidu a přitom být téměř v centru města? Splňuje tato nemovitost vaše sny o bydlení? Tak mi zavolejte. Těším se na setkání právě s vámi při prohlídkách této nemovitosti. Krásný den, Klára Šašková, Next Reality.